Ahoj. Čaute, děti. Já mám dneska velkou radost, vy taky? Dneska je krásné sluníčko, ale pro nás je ještě další významný den. My budeme sadit nové rostlinky a já se hrozně těším na to, že budeme mít nové krásné rostlinky, a na které se budeme koukat, které nám budou dělat radost svým kvetením. A dneska je moc důležité, jak je zasadíme. To je strašně důležité, aby potom mohly dobře růst. Nejdříve jsme vykopali díru, dali jsme jim tam trošku výživy a teď to tam zkusíme zasadit. Pomůžeš mi, prosím? Větší úplně. Dobré. Tak, pomaličku, aby se kořeny nepolámaly. Tak, a krásný stromeček. A teď ti poprosím, dáš mi tady lopatkou hlínu. Potřebujeme dobrou hlínu, aby měli v těm růst pěkně. Tak, sypej. Tak, super. Krásně ti to jde. No, to je skvěle. Ještě. Co potom ještě rostlinky potřebujou? Vodu. Vodu, výborně. Tady, jestli jste si všimli, už jsme to trošičku dali do kbelíku s vodou. Tak, aby se mohli pořádně napít a aby pak neměli žízeň. A dneska si za foku povíme víc ještě o tom sazení. Je mi živý vítr.
řekli jsme si, že o tom sázení si povíme trošku víc. Každá rostlinka potřebuje ty správné podmínky, aby mohla potom dobře růst. My tady máme takovou vychytávku. Dáme té rostlince takovou výživu. Co, děti, co potřebuje rostlinka, aby dobře rostla? Tutu. Voda. Tutu. Super, voda. Takže pojďte se podívat. My tady nasypeme takový prášek. Tak. Vytvoříme ty správné podmínky, aby se jí opravdu moc dobře rostlo. Protože je to moc důležité. Všechno to tam dáme. Tak jo. Dívejte. Už to vypije všechno. Tak. No. Super. A tím vytvoříme ty nejlepší podmínky pro tu rostlinku. Já sice nejsem úplně, já jsem začátečník, ale myslím si, že jim to pomůže. Je to moc důležité, aby byly ty správné podmínky pro růst. Milé děti, rodiče a všichni, co nás posloucháte, ráda bych vám teď vysvětlila, co jsme tím naším malým zahradnickým okénkem chtěli vlastně říct. Někteří už možná tušíte. Pán Ježíš Kristus, když žil na této zemi, často lidem vyprávěl různé příběhy. Příběhy o životě, o tom, jak se mít rádi, a taky o takovém životě, který se líbí Pánu Bohu. Lidé ho moc rádi poslouchali. Jednou zase takto vyprávěl takové příběhy a přišlo si ho poslechnout strašně moc lidí. Tak se na něj tlačili, že se raději postavil do loďky na vodu. Byli totiž na břehu velikého jezera. Všichni museli pořádně poslouchat a být potichonku. Tak taky teďkon poslouchejte. Je to příběh, který je napsaný v Biblii, v knize Matouše v 13. kapitole. Vyšel rozsévač rozsévat semínka. Když rozséval, padla některá zrna podél cesty a přiletěli ptáci a sezobali je. Jiná zrna padla na skalnatou půdu, kde neměla dost země a hned vzešla, protože nebyla hluboko v zemi. Ale když vyšlo slunce, spálilo je a protože neměla kořen, uschlo. Jiná zrna padla mezi trní. Trní vyrostlo rychleji a udusilo je. A ještě jiná zrna padla do dobré země, vyrostla a dala užitek. Některé 100 zrn, jiné 60, jiné 30. Pán Ježíš pak také vysvětlil, co to všechno znamená. Semínka jsou jako slova o Bohu a o Božím království a jak to s nimi v našich životech dopadne. U toho, kde se zaselo podél cesty, znamená, že slyší o Bohu, ale je mu to jedno, nebo to nechápe. Pak přijde ten zlý a vyrve, co bylo zaseto. U koho bylo zaseto do skalnaté půdy, to je ten, kdo slyší slovo a hned je s radostí přijímá, ale nezakořenilo v něm, je nestálý. A když přijde pronásledování nebo vysmívání kvůli Bohu, tak hned odpadá. U koho bylo zaseto do trní, to je ten, který slyší slovo, ale starosti a vábivost peněz to slovo udusí a stává se neplodným. Do dobré země je zaseto u toho, kdo slyší slovo, rozumí mu a také přináší užitek. Přeji nám všem, aby jsme všichni zakořenili v Bohu jako v dobré půdě s dobrými podmínkami a také přinášeli užitek. Domí? No? Zajdi mi ještě prosím pro trošku petrželky do té polévky, mám toho málo, jo? Jo. Děkuju. Tak, co Beno, jak se ti líbilo dnešní slovo ze školky? Super. A co jsi z toho zapamatoval? Hej, Domi, ta hra je úplně úžasná, to si musíš stáhnout. Beno, vždyť mluvíme o Božím slově. Tak tady to vypadá na tvrdou půdu, jako je cesta. Cože? Ach, jo. Nic. Jenomže ta naše petržel má asi lepší půdu než slovo Boží v našem srdci. A jak to je se slovem Božím ve tvém srdci? Jak se mu tam daří?
Dnes máme pro vás dva úkoly. Za prvé, zkuste si také zasát nějaké semínka a sledovat, jak vyklíčí a rostou. Já zkusila zasít řeřichu, ta je asi taková nejrychlejší. Ten druhý úkol je pro trpělivější z vás. Můžete vytvořit nějaký obraz ze semínek. Rodiče vám pomůžou najít doma různé druhy semínek a zkuste z nich něco sestavit. Své fotky posílejte na tuto e-mailovou adresu. Budeme se moc těšit na vaše výtvory.